Takže naše další téma je desatero. My jsme jako křesťanská nezisková organizace Maranáta před několika lety dělali mezi Čechy takový průzkum, který byl relativně první svého druhu v celé porevoluční éře a jmenoval se Čemu Češi věří. A s takovou lehkou nadsázkou chci říci, co jsme si z toho průzkumu odnesli. Tak Češi naprosto nedůvěřují církvi. Ještě více nežli našim politickým stranám. O něco smířlivěji, ale ne o moc lépe, se Češi tímto pohledem dívají na Pána Boha. Už o něco neutrálnější vztah mají Češi k Bibli, ale světe div se, nejpozitivnější vztah mají Češi k desateru. A víte proč? Protože si Češi myslí, že ti druzí by to desateru měli zachovat. V současném světě jsme svědky upadající morálky, nárůstu kriminality všeho druhu a také relativizace skutečných hodnot. Rodinné hodnoty jsou pošlapávány a je v zásadě pravidlem, že ve velkoměstech je situace mnohem horší. Skoro všichni máme tendenci stěžovat si na naše politiky, veřejné představitele nebo nepoctivé biznismeny. Brutalita současných vojenských, občanských nebo náboženských konfliktů překračuje všechny meze. Co je tedy za takovým rozmachem zla, násilí a nezákonnosti? V západním světě a v rozvinutých zemích se objevuje nová generace mladých lidí, kteří všechno zpochybňují, jsou často skeptičtí a provokativní. Bůh ukládá rodičům a dospělým, aby byli vzorem pro své děti. Víte, na vině totiž nejsou primárně ty děti. Ty jen střebávají vzorce chování společnosti, kterou vidí okolo sebe. Kdo tedy bude jejich duchovním příkladem? Ekonomicky aktivní generace se dopouštějí mnohých podvodů a nevěrností. Rodiče se podvádějí navzájem. A děti ty to vše vidí. Rozbité domovy zanechávají ošklivé jizvy. Kdo má dětem vštípit smysl pro dobro a zlo, pokud to neudělají rodiče? Také školské systémy nepodporují ani nepřispívají k vytváření základních morálních hodnot u mladé generace. Existuje všeobecný názor, že biblické mravní normy již nejsou platné. Existují dokonce i některé křesťanské denominace, kde se má za to, že boží měřítka dobra a zla už nejsou platná. Říkají, že boží přikázání byla zrušena. V důsledku toho si pak lidé dělají, co chtějí. Výsledkem je společnost naplněná rozbitými domovy, neovladatelnými dětmi a násilnými činy. Slovy proroka Ozeáše zaseli vítr, sklidí bouři. Který moudrý člověk může určit, co je dobré a co je špatné? Jestliže je totiž měřítko dobra a zla v nás samotných, pak si můžeme zákony takzvané situační etiky omluvit téměř cokoliv. Ale Bible nám připomíná, že jako lidé nejsme dobrými soudci toho, co je správné a co je špatné. Přísloví 16:25 říká toto. Někdy se člověku zdá cesta přímá, ale nakonec přivede k smrti. Apoštol Pavel prorocky předpověděl, 2. list Timoteovi, 4. kapitola. Neboť přijde doba, kdy lidé nesnesou zdravé učení. A podle svých choutek si seženou učitele, kteří by vyhověli jejich přání. Odvrátí sluch od pravdy a přikloní se k bájím. Svobodu nemůžeme získat zbavením se pravidel. Pokud se odstraní norma toho, co je správné a co je špatné, nastane zmatek. Bůh dal již prvním lidem návod, jak žít v dokonalé harmonii vztahu. V době Mojžíše pak Ježíš Kristus zopakoval izraelskému národu principy, jak vytvořit společnost bez jediného zločinu. Když děti Izraele přebývali u hory Sinaj, Pán Bůh je oslovil. Máme to zapsáno v knize Exodus, tedy 2. Mojžíšova, 20. kapitola.
Bůh se jim nejdříve představil a řekl, já jsem Hospodin tvůj Bůh. Já jsem tě vyvedl z egyptské země, z domu otroctví. Nejenom, že tam Izraelité otročili fyzicky jako otroci, ale samozřejmě otročili také v hříchu, protože nežili podle desatera, který jim dával Bůh. A Bůh se nejdříve identifikoval tedy jako ten, kdo je osvobodil, a na cestě za jejich svobodu před nimi dokonce otevřel Rudé moře. Sděloval jim, mám o vás zájem, můžete mi důvěřovat. A pak jim dal svůj zákon, aby lidé věděli, co je správné a co je špatné. Dal jim svůj zákon svobody, tedy známé desatero. Podívejme se teď stručně na seznam 10 přikázání, které Bůh vydal na vrcholu hory Sinaj. My jsme sice zvyklí mluvit o 10 přikázání, ale ve skutečnosti v originálním hebrejském jazyce není použit rozkazovací způsob. Bůh v těchto, chcete-li, 10 prohlášeních totiž konstatuje, jak se chová a jakými principy se řídí Boží lid, který miluje svého Boha. A tak první z nich začíná slovy, nebudeš mít jiného Boha mimo mne. Tedy toto první přikázání znamená, že Bůh je vždy a ve všem na prvním místě ve tvém životě. V jakékoliv situaci. Na konci prvního přikázání. Možná se vám stává, tak jako občas mě, že potkáte člověka, který ani neříká, že je křesťan, ale řekne vám, ale já dodržuji desatero. Víte, většina lidí si myslí, když ještě nikoho v životě nezabila, že dodržují desatera. Ale první přikázání desatera říká, že Bůh je vždy a ve všem na prvním místě v tvém životě. A od pádu Adama a Evy do hříchu se přes toto první přikázání ještě žádný člověk nedostal. Proto potřebujeme spasitele. Druhé, nezobrazíš si Boha s podobením ničeho. Nebudeš se ničemu takovému klanět, ani tomu sloužit. Tedy ty, který miluješ svého Boha, si nezobrazuješ krále vesmíru, aby ses pak takovému zobrazení klaněl. Ale ani se neklaníš a nesloužíš žádným jiným modlám ve svém životě. Proto je láskyplný a opouštějící Bůh žárlivý, když zraňuješ jeho city tím, že dáváš přednost modlám ve svém životě před ním. A moderními modlami mohou být nejrůznější věci, jako například peníze, sláva, moc, zábava, koníčky, ale mohou to být třeba i vztahy, pokud je upřednostňujeme před Hospodinem. Pak je třetí prohlášení, nezneužiješ jména Hospodina svého Boha. Tak zde se praví, že způsobem svého života nevydáváš jméno Hospodina svého Boha v hanbu. Nezneužiješ tedy jména Hospodin. A toto prohlášení má mnohem větší hloubku, nežli to, že nebereme do úst Boží jméno nadarmo. A pak je tady čtvrté. Pamatuj na den sobotní, že ti má být svatý. 6 dní budeš pracovat, ale 7. den je den odpočinutí Hospodina, tvého Boha. V tomto přikázání se Bůh totiž představuje jako náš stvořitel a zákonodárce. Můžeme říci, že je to jakási boží peček uprostřed desatera a budeme se mu ještě jako obzvláště opomíjenému samostatně věnovat. Pak přichází 5. tedy po 4 prohlášeních, které upravují vztah mezi člověkem a Bohem, přichází první z těch 6, které upravuje vztahy mezi lidmi navzájem. Takže cti svého otce i matku. Toto prohlášení vede děti k úctě ke svým rodičům. A u rodičů se zase předpokládá, že budou své děti vychovávat k láskyplnému vztahu s Pánem Bohem i s lidmi. Pak je nezabiješ. První z těch stručných prohlášení. Toto prohlášení vlastně zaručuje jak úctu k lidskému životu, tak úctu k veškerému životu. Součástí tohoto prohlášení je i odpovědná úcta k vlastnímu zdraví. I zdraví okolo nás
lidských byt, dalších bytostí. Víte, tohle prohlášení se týká například i toho, že nezkracujeme lidský život neodpovědným životním stylem. Navíc toto prohlášení konstatuje, že na zemi není člověk, i kdyby to byl náš nepřítel, ke komu bychom chovali nenávist. Nenávist božímu stvoření je logicky porušení desatera. Nesesmělníš. Toto prohlášení chrání intimitu manželských vztahů, chrání lidskou důstojnost a jeho cílem je ochrana božího daru sexuálního života. Ten Bůh daroval heterosexuálnímu manželskému páru. A toto prohlášení v Bohem zamýšlené podobě nás varuje i před nebezpečným flirtováním a nečistými myšlenkami v této oblasti. Nepokradeš. Poslední ze stručných prohlášení má za cíl ochranu majetku a konstatuje se zde, že člověk, který miluje Boha, že pro něho je přirozené, že se nedopouští žádných majetkových podvodů ani nečestného jednání. Takový člověk nezneužije situace nebo nevědomosti jiného člověka k vlastnímu obohacení. I v tomto případě můžete vidět, že se jedná o komplex myšlení, slov a činů. Další, nevydáš proti svému bližnímu křivé svědectví. V tomto prohlášení se konstatuje skutečnost, že nepoužíváš lež ve svém životě. Současně nezamlčuješ pravdu ve všech případech, kdy z lásky plných pohnutek můžeš někomu pomoci. Rovněž nepomlouváš jiné lidi, neznevažuješ svými činy, důstojnost jiného člověka. A pak je poslední, desáté prohlášení. Nebudeš dychtit podobně svého bližního. Nebudeš dychtit po ženě svého bližního, ani po jeho otroku, ani po jeho otrokyni, ani po jeho býku, ani po jeho oslu, vůbec po ničem, co patří tvému bližnímu. Toto desáté prohlášení chrání nebo má chránit naše myšlení. Není totiž postihnutelné žádnými světskými zákony, ale Bůh zná dokonale naše srdce a naši mysl. A tak v tomto prohlášení nás chce chránit před zvrácenými touhami srdcí a zvráceným způsobem myšlení. Každý hřích totiž začíná nejprve v naší hlavě. Proto Bůh považuje za tolik důležité chránit naši mysl, aby se nezaobírala myšlenkami, které mohou přivodit náš pád. Izraelci naslouchali těmto slovům a byli v srdci pohnutí. Je-li toto Boží vůle, pak byli rozhodnuti ji následovat. Nicméně Bůh dobře věděl, jak krátká je lidská paměť. Obzvláště tehdy, když někomu něco slíbíme. A proto Bůh napsal těchto 10 prohlášení na 2 kamenné desky svým vlastním prstem, jak říká Boží slovo. Exodus 31:18 můžeme číst, když přestal Hospodin k Mojžíšovi nahoře Sinaj mluvit, dal mu 2 desky svědectví. Byly to kamenné desky psané Božím prstem. Víte, celá Bible je o úžasné spolupráci mezi inspirací od Hospodina a lidmi, kteří tuto inspiraci napsali a zapsali pro nás. Ale desatero to Bůh nesvěřil člověku. Desatero sám Hospodin zapsal svým vlastním prstem do kamenných desek. A pak teprve se to objevilo jako součást 2. knihy Mojžíšovy. Také andělé fungují na základě Božích zákonů, kterými se řídí. Také oni, jako my, mají svobodu volby. Buď následovat Boží zákon, anebo ho ignorovat a zbouřit se tak proti němu. Satan a jeho padlí andělé si zvolili vlastní cestu. Vytvořili si svá vlastní pravidla. A tato spoura nakonec způsobila, že z nebe byli vyhnáni. Už jsme četli tak zjevení 12. kapitola, verš 7 až 9. A strhla se bitva na nebi. Michael a jeho andělé se utkali s drakem. Drak i jeho andělé bojovali, ale nezvítězili a nebylo již pro ně místa v nebi.
A veliký drak, ten dávný had, zvaný ďábel a satan, který sváděl celý svět, byl svržen na zem a s ním i jeho anděle. Přesto většina andělů se rozhodla následovat Boha, nepřidat se k této spouře a zůstat Pánu Bohu věrný. O nich hovoří text Žalm 103, 20. verš. Dobrořečte Hospodinu jeho andělé, vy silní bohatíři, kteří plníte, co řekne, vždy poslušně jeho slova. Také Adam s Evou znali Boží zákon v zahradě Eden, protože když zhřešili, tak se styděli a cítili vinu. Také Kain se urazil, když Bůh přijal oběť Abela a nikoliv jeho. A Hospodin se Kaina zeptal, Genesis 4. kapitola, proč jsi tak splanul a proč máš tak synalou tvář? Což nepřijmu i tebe, budeš-li konat dobro? Nebudeš-li konat dobro, hřích se uvelebí ve dveřích. Takže Boží zákon logicky už musel tehdy platit, protože o hříchu je psána toto definice, list Římanům 4.15. Kde není zákon, není ani přestoupení zákona. Kdyby zákon neexistoval, tak nemáte co přestupovat. Abraham také znal a poslouchal Boží zákon dlouho předtím, než byl oznámen nahoře Sinaj. Bůh řekl, že požehná Abrahama a jeho potomky. Genesis 26. kapitola. A Hospodin řekl, protože Abraham uposlechl mého hlasu a dbal na to, co jsem mu svěřil, na má přikázání, nařízení a zákony. Také citlivý Josef, Abrahamův pravnuk, odmítl v Egyptě pokušení Putifarovy ženy, což byla, Josef tam byl v otroctví a Putifar byl jeho pán. A Putifarova žena Josefovi nadbíhala. A Josef odmítl toto pokušení ještě dlouho předtím, než byl na Sinaji vyhlášen zákon. Kniha Genesis 39. kapitola. Josef říká, nevyňal z mé zprávy nic jen tebe, protože jsi jeho manželka. Jak bych se tedy mohl dopustit takové špatnosti a prohřešit se proti Bohu? Josef totiž věděl, že cizoložství byl hřích. Znal Boží normu dobrého a zlého. On se pevně rozhodl nepřestupovat svatý Boží zákon. Izraelci dostali instrukce sloužit Bohu a poslouchat. Avšak během svého krutého zajetí v Egyptě na Boží zákon zapomněl. A když vyšli z Egypta, tak Bůh napomenul Mojžíše. Izraelité přestupovali Boží zákon tím, že se pokoušeli sbírat manu, to byl ten chléb, který jim Hospodin dával každý den na poušti k jídlu, tak se ji pokoušeli sbírat i v sobotu. A bylo to ještě před Sinají. A Hospodin na to řekl Mojžíšovi, Exodus 16. kapitola. Jak dlouho se budete spěčovat a nebudete dbát mých příkazů a řádu? Lid tedy 7. dne odpočíval. Z logiky věci musí být Boží zákon věčnou normou dobra a zla pro celý vesmír. První list Korintským 14. kapitola se k tomu vyjadřuje. Jednak Bůh není Bohem zmatku. A ve verši 40. všechno, ať se děje slušně a spořádaně. Tedy žádná odpovědná vláda nemůže existovat bez zákonu. Žádná harmonická, prosperující a bezpečná společnost nemůže fungovat bez pravidel. Sama příroda má své zákony. A ve skutečnosti Ježíš zdůraznil na základě citace ze starého zákona, že základem pro zachovávání všech přikázání je láska. Když Ježíš Kristus shrnuje celé desatero, u Matouše v 22. kapitole, tak na prvním místě říká toto. Miluj Hospodina, Boha svého, celým svým srdcem, celou svou duší a celou svou myslí. To je největší a první přikázání. A pak Ježíš pokračuje a říká a shrnuje těch zbývajících 6
a říká druhé jemu podobné, miluj svého bližního jako sám sebe. Na těch dvou přikázáních spočívá celý zákon i proroci. Pokud tedy opravdově milujeme Boha, tak vyjádříme tuto naši lásku k němu tím, že se budeme řídit jeho přikázáním. Bůh je v našem životě na prvním místě. Naše úcta patří pouze jemu. Neuctíváme žádné modly. Respektujeme jeho charakter svým životem. Pamatujeme na sobotu jako oddělený den pro setkání s Bohem. A z naší lásky k Hospodinu vyplývá, že také milujeme našeho bližního. Stejně tak jako sami sebe. Jinými slovy je tam to, nad nikoho se nepovyšuj a před nikým se neponižuj. A tak respektujeme své milující rodiče. Vážíme si života každé bytosti. Chráníme lidskou důstojnost. To je to sedmé přikázání, nescizoložíš. Respektujeme majetek druhých. Jsme čestní ve vzájemných vztazích a nebudeme prahnout po to, co patří někomu jinému. Dle existujících odhadů navrhli lidé nebo lidská společnost desítky milionů zákonů, aby vymezili pravidla správného chování. Bůh ale ustanovil 10 prohlášení, která vystihují veškeré lidské chování. Bible říká v Žalmu 19, verš 7, Hospodinův zákon je dokonalý, udržuje při životě. Popravdě řečeno, pokud by lidé dodržovali desatero, tak nemáte žádné problémy v lidské společnosti. Jakákoliv změna v Božím zákoně by z něj udělala něco nedokonalého. Dokonalý zákon totiž znamená, že se nikdy nemusí měnit ani novelizovat. A tuto pravdu vyjádřil Ježíš Kristus slovy, Lukáš 16. kapitola, verš 17. Spíše pomine nebe a země, než aby padla jediná čárka zákona. Přesto jsou lidé, kteří si myslí, že 10 přikázání omezuje jejich svobodu. Ale Pán Bůh nikdy neměl v úmyslu, aby Boží zákon byl pro člověka zátěží nebo omezoval jeho štěstí. Naopak, Bůh si přál, aby jeho zákon byl jakousi ochranou stěnou proti zármutku a vině. Chtěl, aby jeho zákon zajišťoval každému svobodu a bezpečí, ať se nachází kdekoliv. Bůh také řekl, 5. kniha Mojžíšova, která se jmenuje Deuteronomium. Takže 5. kniha Mojžíšova, 5. kapitola, tam je tento text, co říká Hospodin. Kéž mají stále takové srdce, aby se mě báli po všechny dny a dbali na všechny mé příkazy. Aby se jim i jejich synům vždycky vedlo dobře. To je přece nádherné, když si uvědomíme, že toto si přeje láskyplný Bůh. Aby se jim i jejich synům vždycky vedlo dobře. Jako lidé dáváme zábradlí na mosty a horské cesty, aby nás chránilo před nebezpečím pádu. A také Bůh dal svůj zákon, aby nás chránil a střežil na cestě života. Ještě existuje jeden důvod, proč Bůh ustanovil svůj zákon. Římanům 3. kapitola, verš 20. Neboť ze zákona pochází poznání hříchu. To je přece logické, že? Ze zákona pochází poznání hříchu. Římanům 7.7 říká, ale hřích bych nepoznal, kdyby nebylo zákona. Vždyť bych neznal žádostivost, kdyby zákon neřekl nepožádat. Desatero tedy ukazuje na naše hříchy. Je průvodcem, který nám pomáhá žít život bez viny, když jeho prostřednictvím následujeme Boží pokyny. Ale zákon nám nemůže dát moc překonat hřích nebo smazat vinu. Hříchy spáchané v minulosti nemůžeme odčinit vykonáním sebe více dobrých skutků. Jak tedy můžeme být ušetřeni od trestu za přestoupení zákona? Již v zahradě Eden Bůh ustanovil názornou připomínku toho, že porušením desatera hříšník propadá smrti. Aby však hříšník ukázal svou víru v Boží plán záchrany, měl obětovat beránka.
Byla to Boží cesta, jak pomoci Adamovi a všem lidem v následujících generacích. Již Adam měl pochopit, že nevinný Boží syn musí zemřít. Zemřít proto, aby učinil zadost požadavkům přestoupeného zákona. A tak Kristus jako Boží beránek měl vzít na sebe trest za naše viny a podstoupit smrt. Apoštol Pavel řekl list Galackým 3:21, kdyby tu byl zákon, který by mohl dát život, pak by v skutku spravedlnost byla ze zákona. Ale my víme, že mzdou hříchu je smrt a že darem Boží milosti je život věčný v Kristu Ježíši našem Pánu. Tedy odpuštění a spásu nepřináší zákon, ale Boží milost. Věčný život můžeme získat pouze na základě toho, co pro nás udělal Ježíš. Četli jsme, že milostí jsme spaseni skrze víru, že spasení není z nás, že je to Boží dar. Takže se nikdo nemůže chlubit, protože není z našich skutků. Jsme-li zachráněni milostí, když o tom člověk přemýšlí, znamená to, že si tedy můžeme žít životem, jak chceme, neposlušnosti. Jaká je pravda? Ovšem, že ne. Pavel napsal, co tedy máme říci, že máme dále žít v hříchu, aby se rozhojnila milost. A odpovídá, naprosto ne, hříchu jsme přece zemřeli. Jak bychom v něm mohli dále žít? Záchrana je tedy nabízena těm, kdo chtějí záchranu z hříchu. Nechtějí řešit více a chtějí patřit do Boží rodiny, která směřuje do Božího království. Nepochybně můžeme nalézt lidi, kteří jsou dnes přesvědčeni, že Boží zákon už byl odstraněn. A zkusme se nad tím na chvilku zamyslet. Kdyby totiž nebyl zákon, tak by nemohl existovat hřích, protože definice hříchu je jasná. Hřích je porušením zákona. A jestliže není zákon, pak také nepotřebujeme milost, protože milost je Boží milosrdné opatření v případě, že jsme přestoupili Boží zákon. A jestliže nepotřebujeme milost, k čemu je pak kříž? A jestliže není třeba křížen, tak určitě není potřeba zachránce. Takže jestliže popřeme zákon, tak popřeme hřích, milost, kříž i zachránce. Ale z Božího slova smíme porozumět, jak moc potřebujeme zachránce, který zemřel na kříži. Pán Ježíš nás tak zachránil svojí milostí, aby byl splacen náš dluh hříchu, protože my jsme přestoupili jeho zákon. Přátelé, to je úžasná zpráva, která přináší naději a také pokoj do našich životů. Milost neodstranila zákon. Naopak, Boží milost v nás působí touhu, Boží zákon zachoval. A tak Boží zákon ukazuje na naše hříchy a pomáhá nám pociťovat potřebu spasitele. Když přijmeme Krista jako našeho spasitele a pána, dá nám odpuštění a také sílu zachovávat jeho přikázání. A Pán Ježíš slíbil, že dám své zákony do jejich mysli a napíšu jim je na srdce. Co to znamená, když máte Boží zákon napsán na vašem srdci? No, že ho zachováváte rádi. Protože je snadné udělat něco, co rádi děláte. A právě to Ježíš slíbil těm, kteří se rozhodli ho následovat. Napíše svůj zákon do jejich srdcí, aby ho rádi zachovávali. Láska k Bohu je také jediný způsob, jak člověk může poslouchat a následovat Boha. Je to stejný, jako když chcete vychovávat vaše děti. A když vaše děti chtějí dělat dobré věci proto, že vás mají rádi a že si vás váží jako rodičů. Náš vzor Ježíš zachovával na zemi přikázání svého otce. A pak mohl říct, já zachovávám přikázání svého otce a zůstávám v jeho lásce. Největší důkaz lásky a poslušnosti Boží vůle byl jasně projeven oné tmavé a chladné noci v zahradě Getsemane. Víte, jsme ze čtvrtka na pátek před Ježíšovým ukřižováním. Boží syn se modlil a byly na něho vloženy hříchy všech lidí ze všech generací.
Byl to rozhodující okamžik v dějinách spásy. A Satan k tomuto okamžiku napnul všechny své síly a své schopnosti. Nepochyboval dokonce o svém vítězství. Myslel si, že svede Ježíše tím, že ho přinutí k tomu, aby projevil svoji božskou moc. Avšak pravý beránek přišel, aby nás spasil. A Ježíš se modlil a v obrovském a trýznivém vnitřním zápase se silami zla mu po tváři stékaly kapky krve. Otče můj, je-li možné, ať mne mine tento kalich. Avšak ne jak já chci, ale jak ty chceš. Tak máme zapsána jeho slova v Matoušově evangeliu. Osud celého lidského pokolení visel na vlásku. Svět měl být zachráněn anebo ztracen. Zřekne se tento mladý muž z Galileje své touhy žít? Zemře místo nás na Golgotě? Mohl si také setřít, obrazně řečeno, pot ze svého čela a říci, ať si hříšníci platí důsledky svých vlastních hříchů a zemřou věčnou smrtí. A nebo Ježíš mohl nést kříž za nás až do konce. A přesně to si také z lásky k nám zvolil. On prolil svou krev, abychom my mohli být zachráněni. S konečnou platností zvítězil nad všemi démonskými silami zla na čele se Satanem. A tak starý dřevěný kříž na pahorku zvaném Golgota je věčným památníkem ceny, kterou byl Bůh ochoten zaplatit. Tak Bůh učinil zadost nárokům přestoupeného Božího zákona a současně zachránil provinilého člověka. Kdyby Boží zákon mohl být zrušen nebo změněn, Ježíš by nemusel zemřít. Kdyby trestem za hřích nebyla věčná smrt, Ježíš by nemusel zemřít. Jeho oběť by v takovém případě nebyla nutná. Ale Bůh nemohl přehlédnout hříchy provinělého člověka. Nemohl změnit svůj neměnný zákon. A tak jediným řešením bylo, že hříšník potřeboval zachránce. A díky nezměrné Boží lásce dal Pán Bůh svého jednorozeného syna, aby zemřel zástupnou smrtí za naše hříchy. Znovu se dostáváme k tomu krásnému verši, neboť Bůh tak miloval svět, že dal svého jediného syna, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. Kniha Zjevení popisuje lidi, kteří jsou připraveni setkat se s Ježíšem během jeho druhého příchodu a jít s ním domů. 14. kapitola, když končí to známé trojandělské poselství, tak je tam o Božím lidu napsáno toto ve 12. verši. Zde se ukáže vytrvalost svatých, kteří zachovávají Boží přikázání a věrnost Ježíši. Nebo jiný překlad říká, a mají víru Ježíšu. Tedy závěrečný zbytek věrných křesťanů, žijících na naší zemi, bude mít následující biblické charakteristiky. A já už vám ten text přečtu, takže jsou vysvětleny symboly, které v knize Zjevení jsou použity. Zjevení 12. kapitola, verš 17. Satan rozloben vůči křesťanské církvi rozpoutal válku proti zbytku křesťanů. Proti těm, kdo zachovávají přikázání Boží a drží se daru proroctví, které dostali od Ježíše. V současnosti se Boží lid stále nachází v mnoha ovčincích. Tito věrní křesťané si uvědomují, že Boží vůle je obsažena v jeho přikázání. A tak s radostí zachovávají věrnost tomu, kdo je zachránil ze jejich hříchu. Zakončím příběhem. Jeden evangelista zaklepal u domu na předměstí velkoměsta. Paní domu byla zdvořilá, ale přísná. O Bibli ani o křesťanství nemám zájem. Ale chcete-li přijít někdy večer znovu, naleznete mého manžela. A opravdu bych byla ráda, kdybyste se vrátil a setkal jste se s ním. A tak kazatel se vrátil v sobotu večer. Protože to nebylo v pracovním dnu, její manžel trávil odpoledne v herně se svými přáteli, jak bývávalo jeho zvykem. Byl přiopilý. Kazateli, mám Bibli, musíte vidět moji Bibli.
dala mi moje maminka do kufru, když jsem odešel z domova a oženil jsem se. Ale ani po dlouhém hledání Bibli nenašel. Alkohol byl pouze jedním z jeho problémů. Gamblerství bylo stejně ničivé, nemluvě o kouření. Tyto a další zlozvyky prohloubily propast mezi ním a jeho ženou. Ona už měla zbaleno a chtěla opustit společný domov. Plánovala žít odděleně a věci vůbec nevypadaly dobře. Ale v srdci toho muže byla silná touha po něčem lepším. A tak kazatel si s ním naplánoval další schůzku a začali pravidelně studovat Bibli. Týden co týden studovali Boží slovo. A Pán Ježíš Kristus začal působit v dalším potřebném domově. Jednoho krásného večera muž řekl, kazateli, musíte zůstat dnes o něco déle. Moje žena se chystá jít spát a můžeme si na chvíli promluvit jako muž s mužem. A pak začal otevřeně vyprávět příběh svého života, který dobře začal. Narodil se v aktivní křesťanské rodině, ale jako mladík se nechal strhnout a věci se mu vymkly z rukou. A tak další marnotratný syn šel po cestě do daleké země. Brzy zapomněl na kostel i na Bibli. Krista zmiňoval už pouze při nadávkách a klení. Ale řekl, rád bych ale věděl, kazateli, co jste se mnou udělal. Už jsem nepil ani nehrál 4 týdny. Ani jsem neklel a nabral jsem Boží jméno nadarmo. Pak když štípnul na půl vykouřenou cigaretu a hodil ji do krbu, tak pokračoval. Cigarety mi přestaly chutnat. Vím, že jsem připraven s nimi skončit. Ale stalo se ještě něco pozoruhodnějšího, než všechno to, co jsem vám řekl. Moje žena si znovu vybalila věci. Udělala to před 3 týdny. Dnes ráno mě doprovodila k brance a poprvé po letech mě políbila na rozloučenou. A usmála se na mě a řekla, tento Pavlík se mi líbí. Co se se mnou stalo, kazateli? Jsem si jist, že je to spojeno s našimi chvílemi při studii Bible. Kazatel řekl, nic jsem osobně neudělal, ale věřím, že Bible to všechno vysvětluje. Pak našel text ve 2. listu Korintským a začal číst, kdo je v Kristu, je nové stvoření. Co je staré, pominulo. Hle, je tu nové. Nový Pavlík, začal si ten muž tento text číst pro sebe. Nové stvoření, nový Pavlík. Přátelé, Ježíš Kristus je Božím synem. On jediný může změnit muže a ženy. Tento Ježíš chce změnit také tvůj život. Chce mě i tobě dát milost a také moc zachovávat jeho zákon. Můžeme se sice cítit slabým v různých situacích, kdy přichází pokušení do našeho života, ale Ježíš je silný. Ať už je naše minulost jakákoliv, Ježíš nám odpustí a očistí nás. Dá ti svou sílu žít nový život. Tak rozhodneš se pro něho. Amen.